Také jste o tom slyšeli? Nejspíš ne. Policie nechce vyvolávat paniku, už na tom pracují. Já osobně nemyslím, že se jim to povede, proto píši tento článek jako provokaci. Nedávno jel autobus, který měl převést duševně choré pacienty do přísně střeženého blázence. Byli to vrazy a psychopati. Půlku autobusu tvořila ochranka. Řidiči se kvůli dlouhé cestě a lehké nemoci, co měl, udělalo nevolno. A tak musel zastavit. Když se vrátil, ochranka byla mrtvá. Nikdo z pacientů nebyl v autobusu. Všichni byli pryč. Řidič se zděsil kvůli možnosti ztratit jeho práci. A tak vymyslel způsob, jak si pozici zachránit. Uklidil mrtvoly z autobusu a zastavil na nejbližší autobusové zastávce. Nabral lidi a dál pokračoval podle plánu. Lékařům bylo zvláštní, že tam není ochranka, ale kvůli bezpečnosti byli nuceni rychle přepravit pacienty na pokoje. Těm došlo, že je něco špatně a začali se vzpírat, což jim situaci samozřejmě ještě zhoršilo. Asi po týdnu léčby lékařům došlo, že je zde něco špatně. Zjistili, co se stalo. Okamžitě začali pátrat po pacientech. Pár jich už našli, ale pátrání neustále pokračuje. Mě nenajdou. Když se mě lidé zeptají, jestli jsem měl bratra, prostě řeknu, že ne. Ale měl jsem. Na chvíli. Tommy byl můj malý bráška a když měl 3 roky, byli jsme nejlepší kamarádi. Pamatuju si, jak jsme v sobotu vstávali v 5 hodin ráno, abychom se mohli dívat na pohádky. A dělali jsme strašný bordel, dokud nás máma s tátou nevyhodili. Pak jsme se šli hrát na houpačku, zkoušeli přeskakovat kameny v řece nebo prostě jen pobíhali. Ale na podzim onemocněl. Nebylo to nic hroznýho, jen obyčejné nachlazení. Nebo jsme si to aspoň mysleli. Moji rodiče s tím nic nedělali. Prostě to nechali, ať to přejde. Chudák spotřeboval 1,5 krabičky kapesníků za den, ale nepomáhalo to. Kýchal každou minutu a všude rozstříknul sopel. Netrávil bych s ním moc času, kdyby mě rodiče nedonutili. Ten den jsme skončili v garáži. Jen jsme pobíhali, ale kvůli nachlazení se Tommy po pár minutách unavil. Chtěli jsme odejít, když na mě kýchnul. To byla poslední kapka. Z ničeho nic začal řvát o svém nachlazení. A jak je hnusné kýchat na všechny a na všechno. Znovu na mě kýchnul a v tu chvíli už to nevydržel. Táta měl na stěně nářadí. Tommy se natáhl nahoru a popadl kladivo. Potom se s ním asi 4x nebo 5x udeřil do obličeje. Prásk, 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 dokud neležel na zemi. Potom se mlátil znovu a znovu. Prásk, prásk, křup. Myslím, že jsem byl potom v šoku. Doslova jsem nemohl věřit tomu, co se stalo. Když jsem se zpamatoval, šel jsem pomoct Tommymu, ale zastavil se, když jsem se k němu dostal blíž. Párkrát jsem se snažil popsat, jak vypadal. Nemohl jsem. Vše, co můžu říct, je, že jeho nos byl rozbitý. Stejně jako jeho zuby a přední část obličeje. A jeho lebka byla v podstatě otevřená. Ale něco se tam hýbalo. Něco v jeho lebce se hýbalo a na chvíli jsem myslel, že je to obří žijící sopel. A v jistém smyslu byl. Byl to slimák. To první z mála, co mi doktoři řekli, bylo, že žil v jeho nosních dutinách. A ten sliz, co produkoval, to nutilo Tommyho tolik kýchat. Kvůli tomu, jak se to stalo, myslím, že rodiče všem řekli, že umřel při nehodě. Nejsem si jistý, ale nemohl jsem se jich zeptat, co říkali. Kamarádům ze školy to bylo celkem jedno, takže když se mě zeptali, jak Tommy doopravdy zemřel, řekl jsem jim to samé, co policii. Což je tahle blbost, co jsem sem napsal. Ale takhle Tommy doopravdy nezemřel. Víte, Tommy by nedosáhl na tátovo kladivo, ale já ano. Sedím na posteli a třesu se strachem. Dnes přichází. Vím to. Jdou pro mě. Nemůžu je zastavit. Je jich moc. Vše, co můžu dělat, je zůstat tady a doufat, že mě nenajdou. Můžu utéct, ale to by jim jen stížilo mě najít. Sledovali by mě, kamkoliv bych šel. Když uteču, jen to zhorším. Co to bylo?
zvuk z přízemí. Přední dveře se pomalu otevřely. Kroky se potichu plížily přes parkety. To je ono. Přišli. Co můžu dělat? Můžu se pokoušet bránit, ale myslím si, že mi nedají šanci. Sáhnu do tmy a moje prsty se obtočí kolem předmětu vedle mě. Možná je tohle zastaví. Postavím se tak potichu, jak jen můžu. Plížím se dolů po schodech. Přední dveře jsou široce otevřené a vpouští jich dovnitř chladný noční vzduch. V obýváku vidím pohybující se stín. Jen jeden stín. Možná to bude snadnější, než jsem myslel. Vkročím do pokoje. Figura má tvar a velikost muže, stojícího nad mrtvolami mých rodičů. Když zaslechne, jak jsem přišel, otočí se a beze slova na mě zírá. Okamžitě zvednu zbraň a zmáčknu spoušť. Hlasitý zvuk naplní dům. Muž tu na moment stojí, předtím, než se skácí mrtvý k zemi. Nemyslím si, že byl jeden z nich. Jen se přišel podívat, co byly ty hlasité zvuky předtím. Kdyby byl jeden z nich, pravděpodobně by na sobě měl uniformu a řekl by, že jsem zatčen. Jsem poslední. Ty věci všechny ostatní zabily. Věci s velkými křídly, korálkovitýma očima a ostrými drápy. Pokaždé, když zavřu oči, vidím, jak byli moji spolupracovníci roztrháni. Několika z nás se podařilo dostat sem do budovy, ale ani tady nejsme v bezpečí. Díval jsem se, jak brali jednoho po druhém, křičící, jak bojovali proti smrti. Zkoušel jsem to zastavit, přísahám, že zkoušel. Teď utíkám budovou do hlavního centra. Bez nikoho, koho bych se mohl zeptat, je mým úkolem zmáčknout jedno z těch tlačítek. Buď červené, nebo zelené. Jedno tlačítko by mělo nahodit dveře, které nás ochrání před tou vřískající hladovou a naštvanou věcí tam venku. To dělá červené tlačítko. Druhé tlačítko je zelené a otevírá dveře na opačné straně a dokážu si jenom představit, co by za nimi mohlo být. Proč jsem jenom souhlasil a stal se výzkumníkem v této laboratoři? Přemýšlím, když běžím a slyším ty skřeky za mnou. Pane bože, proč jsem na mé přihlášce lhal? Proč jsem nepřiznal, že jsem barvoslepý? Už tu ležím celé hodiny. Je 5:35 ráno a moc toho nemůžu dělat. Víte, co je na tom nejhorší? Jsem ve stejném pokoji jako rodiče. Dívají se na mě a nemůžu si pomoct. Jen se otočit a snažit se nebrečet a nekřičet. Sledují mě a jejich ústa jsou doširoka otevřená. Cítím silný zápach krve a jsem paralyzován strachem. Tady je problém. Když dám nějaký náznak toho, že už nespím, jsem úplně v prdeli. Zemřu a poblíž není nikdo, kdo by mě zachránil. Snažil jsem se o něčem přemýšlet, ale jediné, co mě napadlo, bylo utéct předními dveřmi a řvát o pomoc v naději, že mě sousedí uslyší. Je to riskantní, ale pokud tady zůstanu, určitě zemřu. Čeká, až se vzbudím a uvidím jeho mistrovské dílo. Pravděpodobně si říkáte, o co tady jde. Občas trošku předbíhám. Před 3 hodinami jsem z druhé strany domu slyšel křik. Šel jsem se tam podívat a cestou se ještě stavil na záchodě. Místo toho, abych udělal něco chytrého a šel se tam podívat, nejprve jsem šel na záchod. Díky mému hloupému jednání jsem mohl zemřít. Udělal jsem, co jsem musel a vykouknul z koupelny. Na koberci byla krev. Dostal jsem strach, utekl do pokoje a schoval se pod přikrývku jako kočka. Snažil jsem se usnout a přesvědčit se, že to byl nějaký živý sen. Ale slyšel jsem, jak se dveře do mého pokoje otevírají. Jako vyděšené dítě jsem vykoukl spod přikrývky. Viděl jsem, jak něco do pokoje táhne moje mrtvé rodiče. Můžu vám říct, že to nebyl člověk. Nemělo to vlasy, oči a ani oblečení. Chodilo to jako jeskyní člověk. Pomalu. Jak to táhlo moje rodiče. Ale ta věc byla chytřejší než jakýkoliv jeskyní člověk. Vědělo to, co dělá. Opřelo to tátu o okraj postele a otočilo jeho obličej na mě.
Potom to posadilo mámu na židli a umístilo jí ke mně. Poté to začalo postědně škrábat rukama, které si obarvilo krví. Nakreslilo to kruh s pentagramem uvnitř. Tahle věc vytvořila něco, co pravděpodobně nazývala mistrovským dílem. K dokončení to na zeď načmáralo zprávu, kterou jsem ve tmě nemohl přečíst. Potom to vlezlo pod mojí postel, připraveno k útoku. Nejhorší na tom je, že od té doby se už moje oči přizpůsobily tmě a já můžu přečíst zprávu na zdi. Nechci to vidět, protože se toho bojím, ale cítím, že to potřebuju vidět, než mě zabije. Koukl jsem na mistrovské dílo Nestvůry. Vím, že jsi vzhůru. Žil jsem v malé budově v centru města. Jeden z důvodů, proč jsem se přestěhoval, bylo špatné sousedství. Hlavně soused v bytě naproti mně. Byl to divný chlapík, co si hodně věcí nechával pro sebe. Ale kolem půlnoci se od něj často ozýval divný zvuk, který mi fakt lezl na nervy. Nebylo to hlasité, ale měl jsem lehké spaní a tak pro mě bylo těžké udržet oči zavřené, kvůli těm neustálým zvukům. Připomínalo mi to zvuk chůze na vysokých podpatcích, ale ne tak hlasité. Jako by se ta osoba vlastně snažila být potichu. Po pár dnech jsem si uvědomil, že je to pokaždé stejné. Jako znovu a znovu přehrávaná nahrávka, která má mezi sebou náhodné intervaly. A tak to šlo celý rok. Vždycky to samé pořadí úderů. Pomalu se to vrývalo do mé mysli. Několik hodin v kuse. Bylo to jen o pár týdnů později. Pomáhal jsem dceři s úkolem a naučil jsem se něco málo o Morzeově abecedě. Zaklepala na stůl a okamžitě mě zamrazilo, když jsem rozpoznal stejné schéma jako u souseda. Když jsem se jí zeptal, co to znamená, zasmála se. Je to ta nejjednodušší, tati, řekla. Tady touhle se volá o pomoc. Začalo to normálně, mojí obvyklou rutinou. Vzbudil jsem se v 11 ráno a šel do koupelny, která byla v pokoji mých rodičů. Poté, co jsem si opláchl obličej, jsem si nasadil brýle. Postel rodičů byla čistá a ustlaná. Zřejmě byli v práci. Po cestě do obýváku jsem si všiml, že je v domě strašné ticho. Kde je moje sestra? A pak jsem si vzpomněl, že je u svého kluka. Dobře, myslím, že mám celý dům pro sebe. Nicméně brzy jsem si uvědomil, že David, chlapík, který si pronajal byt v našem domě, tu pravděpodobně bude taky. Nebo pracoval, to jsem nevěděl. Došel jsem ke gauči v obýváku. Podíval jsem se na sebe do zrcadla. V obýváku máme zrcadlo, takže když vejdete do domu, bude po vaší levé ruce. Sedl jsem si na gauč a zapnul moje PS3 a televizi. Rozhodl jsem se dívat na nějaký film. Když jsem ten film dokoukal, začal jsem se vážně nudit. Nechtělo se mi hrát videohry, tak jsem prostě všechno vypnul. Chvíli jsem si hrál na mobilu, dokud jsem si nevšiml, že je vážně velké ticho. Nevadilo mi to. Nakonec jsem si zdřímnul na gauči. Když jsem upadl do spánku, vylekalo mě hlasité zavrzání, přicházející z Davidova pokoje. Oh, takže je tady, pomyslel jsem si. Vzal jsem si mobil a zkontroloval zprávy. Slyšel jsem, jak se Davidovi dveře otvírají, ale nevěnoval jsem tomu pozornost. Předpokládal jsem, že jde do koupelny. Podivné, neslyšel jsem žádné kroky. Posadil jsem se a podíval se do zrcadla otočeného k chodbě, abych viděl, kde je. Jeho dveře byly otevřené, stejně jako dveře od koupelny. Nemohl být v koupelně. Pravděpodobně právě otevřel dveře do svého pokoje. Napadlo mě. Taky jsem tomu nevěnoval moc pozornosti. Pak asi po hodině jsem slyšel, jak se jeho dveře zavřely. Pořád jsem byl na mobilu, ale mým periferním viděním jsem v zrcadle viděl, jak se jeho dveře znovu otevřely. Znovu jsem tomu nevěnoval moc pozornosti. Lidé potřebují používat koupelnu. Slyšel jsem puštění kohoutku a to bylo všechno. Žádné splachování, jen tekoucí voda. Po chvíli dopisování jsem pustil televizi. Už byly 2 hodiny a táta by se měl vrátit brzy. O pár minut později jsem uslyšel klíče a viděl otáčející se kliku. Myslel jsem, že je to můj táta anebo sestra.
Ne, byl to David. Jedné noci jsem měl velmi zvláštní sen. Byl jsem v mém domě a uslyšel jsem u dveří zvonek. Když jsem otevřel dveře, nikdo tam nebyl. Vše, co jsem našel, byla malá krabička, ležící na schodech. Otevřel jsem krabičku a k mému šoku byl uvnitř prst. Useknutý lidský prst. Poté jsem se vzbudil, politý studeným potem. O pár dnů později jsem uklízel umyvadlo. Něco vypadlo do odpadu a když jsem se proto natáhnul, likvidátor odpadu se najednou zapnul. Ucítil jsem ostrou intenzivní bolest a když jsem vytáhl ruku, chyběl mi prst. Byl useknutý. Strávil jsem noc v nemocnici. Řekli mi, že mi nemohou znovu přidělat prst. Namísto toho to zašili a obvázali. Minulou noc jsem měl další zvláštní sen. Znovu jsem před dveřmi našel krabičku. Tentokrát, když jsem ji otevřel, jsem v ní našel lidské srdce. Ráno jsem vyšel ze sprchy a koupelna byla v pořádku. Bílé stěny, bílé dlaždice a umyvadlo s rozmazanou zubní pastou všude kolem. 3 ze 4 žárovek byly pořád dobré. Stavatové, čisté, zalévající bílý pokoj do oslepujícího světla. Jako vždycky jsem šel pozdě, tak jsem přeskočil holení. Stejně měla ráda, když jsem se neholil. Přemýšlel jsem, že bych si nechal narůst kotlety. Byla by z toho nadšená. Přešel jsem k zrcadlu a všiml si, že se usmívám. Teď je večer a jsem v koupelně předtím, než půjdu do postele. A něco je špatně se světly. Všechny 3 svítí, ale trochu hnědě a neosvětlují celou místnost. Měl bych si z kuchyně donést víc žárovek. Měl bych, ale jsem zaneprázdněný. Rande bylo na nic, zabouchla přede mnou dveře. Mysleli byste si, že ten úsměv z rána zmizel. Ale vrátil jsem se do koupelny a pořád se usmíval. Když jsem se dotkl obličeje, nezdálo se mi, že se usmívám, ale zrcadlo ukazovalo, že ano. V hnědém světle to bylo těžké vidět, ale... Spočítali jste si, kolik zubů ukážete, když se usmíváte? Natáhl jsem se blíž k zrcadlu. 1, 2, 3, 4. Nevěděl jsem, proč je moje pusa tak široká. 9, 10, 11. Nemůžu si nechat narůst kotlety. Koutky úst jsou natažené až k uším. Pořád jsem necítil, že bych se usmíval. Ale ze zvědavosti jsem nepřestával počítat. 36, 37, 38. Bylo 7. prosince a já měl narozeniny. Moje narozeniny mě nikdy moc nezajímaly. Jasně, bavil jsem se, ale nebylo to nejlepší. Ale jedné noci, na mé 10. narozeniny, mě to děsí. Nevím proč nebo jak, ale každou noc to najde nějaký způsob, jak mě vyděsit. Teprve nedávno jsem zjistil, jak to vypadá. Přeji si, abych to neudělal. Je to krysa. Velká, ale ne obrovská. A s těmi nejhroznějšími zuby. Bože, ty zuby byly tak ostré a dlouhé, že to dokonce ani nemohlo zavřít pusu. Prostě zůstala otevřená. Nejhorší bylo, jak se to na vás smálo a dívalo se vám to do duše. Hrál jsem Yu-Gi-Oh, protože jsem nemohl usnout kvůli zvukům, jaké to vydávalo. Ale pak jsem to uviděl. Přeběhlo to přes pokoj. Záblesk srsti a zubů, rychlejší než jakákoliv krysa, kterou jsem předtím viděl. Vstal jsem a řekl to rodičům, ale samozřejmě, že mi nevěřili. Jako vždycky řekli, jen se ti to zdálo, nebo byla to jenom noční můra. Budu psát tak dlouho, jak dlouho se to bude dít. Bože, teď je to pod mojí postelí. Každých 5 minut slyším, jak ke mně šeptá. Běž spát. Jsem teď strašně vyděšený. Řekl jsem to mým rodičům, ale ani se neobtěžovali podívat. Nevím, jestli chce moji duši, nebo mě chce prostě sníst. Nenávidím to. Jsem unavený, ale kvůli té věci jsem vzhůru.
Jedné noci se mi podařilo přespat pár hodin u bratrance. Odpočíval jsem až do časných ranních hodin a napsal tohle. Ale pak jsem slyšel, jak se přední dveře otevřely. Nic. Jen otevřené dveře. Zavřel jsem je a snažil se okamžitě znovu usnout, ale nešlo to. Ta krysa ze mě dostala všechno a já se nevyspal, protože ta zatracená věc šeptala celou noc. Pokud zemřu, někdo si to prosím vyslechněte. Chci to říct všem, ale dost negativního mluvení. Jsem vážně unavený a asi se pokusím znovu usnout, ale pravděpodobně nebudu úspěšný. Na chvíli to skončilo, ale pak se to vrátilo. Pořád nevím, co to po mně chce, ale vím tohle. Každou noc je to silnější a víc odvážnější. Viděl jsem to znovu. Je to teď větší a rychlejší. Vyběhlo to ze skříně pod mou postel. Šel jsem asi posté spát na gauč. Pod gauč to vlezlo taky a mluví to nějakým cizím jazykem. Nerozumím slovům, která říká, ale něco v tom tónu je démonické. Myslím, že se to krmí mým strachem a jestli je to pravda, zašlo to až moc daleko. Musím podřimovat ve dne. Aspoň, že ve dne to nic nedělá. Je to, myslím, noční tvor. Pokud to nepřestane, myslím, že se zabiju. Už vím, co to chce. Chce oběť. Něco malého jako kočka nebo pes je nepřijatelné. Chce to moje rodiče. Tak jsem udělal, co to po mně chtělo. Zatímco spali, podřízl jsem je. Viděl jsem, jak to utíká a na moment se to zastavilo a usmálo na mě. Předtím, než se to šlo najíst. Myslím, že se sebou nedokážu žít. Pokud tohle posloucháte a stala se vám ta věc také, nebojte se a ono to neporoste. Nejprve z vás má strach, tak se nebojte. A co já? Nehledejte mě. Když tohle posloucháte nebo čtete, jsem už mrtvý. Zabil jsem se. Takže si pamatujte jasně, nebojte se. Před začátkem operace mi sestřička píchla injekci a řekla mi, ať počítám od 1 do 10. Moje víčka začala být těžká u čísla 4. Moje tělo začalo být lehké u čísla 6. A u čísla 8 jsem uslyšela na chodbě křik. Zavolejte pomoc, hoří! Na pokraji bukového lesa, který se každou noc mění v nehybné portréty černých postav s křivými končetinami, stála kdysi malá rezavá bouda. Taková bouda, do které by se lehce vešla lopata a rýč. Kolem ní se tyčilo a dodnes tyčí to, co zbylo z nízkého dřevěného oplocení s podezřele zachovalým zámkem v místě, kde visela pokřivená vrátka. Zde z celého lesa dopadalo i za nejsvětlejšího dne nejméně slunečního světla. Bylo lehké se nemýlit v tom, že by se nezamířilo ani to nejzvědavější lesní zvíře. Neboť z onoho místa razil jakýsi chlad a jeho prostředí naznačovalo, že nevinná zvědavost tu neměla co dělat. Tohle místo tam existuje dodnes. Kdybyste kolem něho prošli, nikdy byste však nenašli jedinou stopu po nenápadné rezavé boudě. Osobně ale zaručuji, že mrazu, který by vám jakoby přeběhl po kůži, byste se nevyhnuli. Možná jste jednou ale byli přece jenom trochu zvědaví. Možná ani netušíte, že jste se k onomu místu jednou už přiblížili. Abych pravdu řekla, skoro jste vkročili přesně tam, kde stávala. Byli jste místu již tak blízko. Byl to ten moment, kdy jste v sobě cítili děsivou nejistotu, která vás přivedla do rozpaků, aniž byste tušili proč. Byl to ten nevysvětlitelný strach a pocit neznámých očí na vašich zádech. Mezi tím, co jste zrychlovali svůj krok. Během všech těchto impulzivních rozhodnutí, kdy se zdálo, že vaše následující reakce určí, co se s vámi stane. Všichni jste již šli okolo rezavé boudy. Ví to ti lidé, kteří už nikdy nedostanou možnost vidět, že tam dneska nestojí. Jsou to ti samí lidé, jež se rozhodli tento strach kdysi ignorovat. A taky o každém, kdo se takto rozhodl, by se dalo říci, že za to zaplatil. Mohu se mýlit. To je možné. Viděli jste snad tam tu boudu stát?
Kdyby ano, prosím, nepřejte si vědět, co by se s vámi stalo. Ráda vytvářím úsměvné vtipy ze situací, které ve mně vyvolávají neklid. Avšak nyní bych se to nedovolila udělat. Příště, až vám něco začne našeptávat, že se vám cokoliv nezdá být v pořádku, prosím, poslechněte to. Nechci, aby se vám přihodilo to samé jako lidem, jež byli nuceni rezavou boudu spatřit na vlastní oči. Byli to přesně ti, kteří se rozhodli hlásek, našeptávajíc: otoč se, zkontroluj, jestli tě někdo sleduje. Směle ignorovat. Víckrát tuto situaci prostě už nedovolím. A tak mám teď jedinou povinnost. Varovat vás. Prosím tedy ještě jednou, dávejte si na tohle místo pozor. Obzvláště tehdy, kdy o malý křivý plot bude opřena lopata a rýč. Stíny těchto nástrojů způsobilo mírné zašednutí rostlin pod nimi. Nenuťte mě vidět to ještě jednou. Moc vás prosím, nenuťte mě vidět tu obludu s rýčem v ruce. Nenuťte mě poslouchat žadonění nevinných lidí. Vteřiny před rozléhajícími se ranami, které způsobilo prasknutí lebek pod zrezavělým rýčem. Nenuťte mě prosím. Začněme od začátku. Když jsem byl mladší, měl jsem šílené sny. Sny, kde nezáleželo na času a prostoru a nic nebylo přirozené. Měl jsem tolik snů, že jsem jim ani nevěnoval pozornost. Myslel jsem, že to jsou normální sny, takové, jaké se zdají každému. Ale to je jen věc. Všechny sny jsou jiné, že jo? Byl jsem ve třídě s hodně kamarády a všichni jsme seděli u stejného stolu. Zajímala nás manga a anime. Mluvili jsme o divných věcech a byli ten nejhlučnější stůl ve třídě. Bavili jsme se. Jednoho dne jsme se začali bavit o snech. Konverzace jsem se moc neúčastnil, dokud moje kamarádka nezačala mluvit o zajímavé, opakující se postavě v jejich snech. Říkala mu šedovlasý kluk. To mě zaujalo, protože v mých snech se šedovlasý kluk objevoval taky. Po hodině jsem jí vzal stranou a řekl jí o tom. A uvědomili jsme si, že popisujeme tu samou osobu. Ve snu rychle stárnul a postupně byl poškrábaný a špinavý a jeho oblečení rozedrané. Ta samá osoba ve snech jiných lidí. Té noci jsem usnul rychle. Většinou jsem šel spát o 10:30 a usnul jsem kolem 11:30 nebo až v 12:30. Zdál se mi sen. Byl to asi ten nejděsivější sen ze všech a budu si ho pamatovat navždy. Zdálo se mi, že jsem v malé místnosti osvětlené svíčkami. Na úplném konci, naproti mně, byly dveře. Vedle dveří byl stůl a na něm rám, ale bez obrázku. Moje nohy zeslábly a padl jsem k zemi, ale necítil jsem bolest, když ruce brzdily pád. V mých snech to bylo běžné, tak jsem nebyl překvapený a ani vylekaný. Moje tělo začínalo přebírat kontrolu a automaticky se postavilo. Když jsem vstal, přešel jsem k rámu. Když jsem došel ke stolu, vytáhl jsem z kapsy kousek složeného papíru. Papír jsem odložil. Otevřel jsem rámeček, rozložil jsem papír, dal ho do rámečku a položil jej zpátky na stůl. Byl to obrázek šedovlasého chlapce. Cítil jsem teplo a pak chlad, což mě přinutilo otočit se. Byly to dveře, naproti kterým jsem stál předtím a byl na nich přidělaný vzkaz. Když jsem došel ke dveřím, vzkaz se nějak změnil. Pomačkal se a změnily se na něm slova. Stálo tam: vše, co potřebuješ, je tady. Otevřel jsem dveře a probudil se. Další noc. Sen pokračoval na tom samém místě, kde skončil. Jako bych nebyl hotový s úkolem. Otevřel jsem dveře a za nimi bylo rozbité zrcadlo s dalším vzkazem. Tenhle se nezměnil. Stálo na něm: vem si skleněný střep a použij ho dobře. Nerozuměl jsem tomu. Proč sklo? Moje tělo znovu jednalo úplně samo a střep si vzalo. Otočil jsem se a šel k dalším dveřím. Otevřel jsem je a stál tu šedovlasý chlapec. V minulých snech byl vždycky přátelský a mluvil se mnou vlídně. Zamával a odešel temnou chodbou, která zmizela. Pokračoval jsem a ocitl se na velkém místě. Kolem byli stínoví lidé a mluvili spolu nesrozumitelným jazykem.
ale přesto jsem jim rozuměl. Kdybych měl ty stínové lidi popsat, neměli obličej, byli vysocí a tmaví. Ale jeden, který měl na sobě masku, byl malý a šedý. Jiná šedá než ta u šedovlasého chlapce. Tahle vypadala nepřirozeně. Najednou všichni stínoví lidé až na toho jednoho zmizeli. A pokoj se zaplnil mlhou. Za ním se objevil šedovlasý chlapec. Usmíval se na mě. Řekl mi, že tohle je sen bez tváří. Je opravdový, ale není. A potom se to stalo. Z masky, na místě, kde by byly oči, spadly tmavomodré slzy. Šedovlasý chlapec řekl, že je čas jít. Pak všechno zčernalo a byl jsem sám. Na druhý den jsem šel na autobusovou zastávku. Na straně silnice jsem viděl malou postavu utíkající do lesu, jak něco upustila. Přiběhl jsem, abych zjistil, co to bylo. Maska s naznačenými černými slzami plakala bez očí. Mami, řekla malá holčička stojící ve dveřích do mačina pokoje a mnula si oči. Mami, velikonoční králíček jí můj bonbon, řekla. To je nesmysl, zlatíčko. Velikonoční králíček nejí sladkosti, ale rozdává je. Žena lehce zatřepala přikrývkami a pokračovala v mluvení. Napůl do polštáře a napůl k její dceři. Běž zase spát, zlatíčko. Ale mami, velikonoční králíček jí bonbon. Teď mluvila vážnějším tónem, skoro jako by se měla rozbrečet. Matka se posadila a natáhla k ní ruce. Zlatíčko, právě jsem ti to řekla. Velikonoční králíček nejí sladkosti, rozdává je malým dětem. A mimo to, ještě ani nejsou Velikonoce, běž zase spát. Řekla tím nejlaskavějším tónem. No tak dobře, mami. Holčička si povzdechla a vyšla z pokoje. Žena se zasmála a pomyslela si. Bláznivé dítě s živou představivostí. A šla zase spát. Holčička chvíli stála na chodbě a sledovala, jak velikonoční králíček jí její bonbon. Pak si povzdechla. Maminka říkala, že se mám vrátit do postele. Velikonoční králíček se usmál. Dobrý nápad, dítě. Otoč se a neohlížej se. Hodil dítěti lesklý kovový přívěsek. Zvedla ho a rozbrečela se, když poznala, co to je. Psí známka s nápisem bonbon. Na stezce seděl osamocený postarší muž. Nevěděl, jakou cestou jít a zapomněl, kam jde. A taky, kdo je. Na moment se posadil, aby ulevil svým unaveným nohám. Najednou zhlédnul a uviděl před sebou starou ženu. Zašklebila se na něj bezzubými ústy a krákavým hlasem řekla: Teď tvé třetí přání. Co to bude? Třetí přání? Muž byl zmatený. Jak tohle může být mé třetí přání, když jsem ani neměl první a druhé? Už jsi měl dvě přání, řekla babka. Ale tvé druhé přání bylo, ať vrátím všechno tak, jak to bylo před tvým prvním přáním. Proto si nic nepamatuješ. Všechno je stejné jako předtím, než jsi z něco přál. Zakrákala na ubohého muže. Teď už ti zbylo jen poslední přání. Dobře, řekl váhavě. Nevěřím tomu, ale není na škodu to zkusit. Chtěl bych vědět, kdo jsem. Směšné, řekla stařena, když splnila jeho přání a navěky zmizela. To bylo tvé první přání. Nesnáším, když můj bratr Charlie musí jít pryč. Moji rodiče se mi neustále snaží vysvětlit, jak je nemocný. Že mám štěstí, když mám mozek, kde všechny chemikálie plují správně ke svému cíli, jako nepoškozené řeky. Když si stěžuji, že se bez malého bratra, s kterým bych si mohl hrát, nudím, snaží se, abych se cítil špatně.
že on se ve svém stísněném pokoji v ústavu musí nudit mnohem víc. Vždycky jsem je prosil, aby mu dali ještě poslední šanci. Samozřejmě, že nejprve ano. Charlie se několikrát vrátil domů, ale pokaždé se doba jeho pobytu zkracovala. Pokaždé to bez výjimky začalo znovu. Kočky sousedů s vydloublýma očima s hračkou v hrudníku. Tátovy žiletky rozházené na dětské skluzavce. Máminy prášky, vyměněné za kousky tablet domečky. Moji rodiče pomalu váhají s posledními šancemi. Říkají, že díky poruše je okouzlující. A zlehčuje mu falšovat normalitu, aby oklamal doktory, kteří se o něj starají. A mysleli si, že už je připraven na rehabilitaci. Budu se muset nudit, pokud to znamená, že před ním zůstanu v bezpečí. Nesnáším, když můj bratr Charlie musí jít pryč. Dokud se nevrátí, musím předstírat, že jsem hodný. Tati, měla jsem zlý sen. Zamrkáš a pozvedneš obočí. Hodinky ve tmě svítí červeně. Je 3:32 ráno. Chceš vlézt za mnou do postele a povědět mi o tom? Ne, tati. Tahle zvláštní situace tě trochu víc probudí. Ve tmě pokoje sotva vidíš svou pobledlou dceru. A proč pak ne, zlatíčko? Protože když jsem ti v mém snu o tom snu řekla, ta věc, co nosí máminu kůži, se zbudila. Na moment se cítíš paralyzovaný. Nemůžeš spustit oči ze své dcery. A přikrývka za tebou se začne hýbat. Blížil se Halloween a my si s kamarády vyprávěli duchařské historky. Jedna moje kamarádka řekla, že nám poví příběh o prvním rande jejich rodičů. Říkala, že o tom příběhu nerada mluví, protože je přeci jen podle pravdy. Ale my k tomu popíchli a nakonec nám ho řekla. Abych se tedy dostala k tomu podstatnému. Její rodiče strávili pěkné, ne-li neohrabané první rande. A okolo času, kdy už by si popřáli na dobrou noc, muž v dané situaci, tedy táta té kamarádky, navrhl půlnoční túru po Provo kaňonu. Zjevně to tam znal, jelikož tam byl už několikrát lézt po horách. A tak ti dva přijeli na skaliska kaňonu. Vylezli ze svých aut a vydali se na procházku jen pod světlem hvězd, jelikož bylo novoluní. Najednou však muž začal mít špatný pocit. On však ten pocit ignoroval a pokračovali dál. Později v příběhu žena řekla, že měla stejný pocit přibližně ve stejnou chvíli jako muž. I když tu stezku neznala tak dobře jako on. O minutu později se opakovalo to samé. Muž ten pocit dostal znovu a znovu jej také potlačil. Načež se vydal na stezku pod ony stromy. Když v tom jeho noha vrazila do něčeho měkkého přímo uprostřed cesty. Pod těmi stromy byla však příliš velká tma na to, aby šlo vidět, co byla ta měkká věc, do které kopnul. A v tom se ten špatný pocit vrátil. Jenže tentokrát ještě silnější. A tak se místo zjišťování, na co to vlastně narazil, oba shodli, že odtamtud prostě vypadnou. O několik let později, když už byli po nějakou dobu manželé, se spolu dívali na rozhovor se sériovým vrahem jménem Ted Bundy. Během toho rozhovoru se ho zeptali, kdy se cítil jako nejblíž přistižený přičinu. Načiž začal mluvit o jedné noci, kdy nějakou dívku nalákal do Provo kaňonu. A zrovna když jí zavraždil, uslyšel po stezce přicházet nějaké lidi. Řekl, že se na poslední chvíli stihl skrýt mezi stromy, spoza kterých potom sledoval, jak nějaký chlápek vrazil přímo do jejího těla. Ale z nějakého důvodu se prostě jen otočil a odešel pryč. Když jsem byl menší, měl jsem imaginárního kamaráda, který žil v takové masivní starodávné skříni. Flákali jsme se spolu a já si velmi jasně pamatuji, že mi vyprávěl příběhy. Jenže už si nevzpomenu, o čem vlastně byly.
Pamatuju si, jak jsem se o tom jednou bavil s rodiči. Táta hodně cestoval a tak moc nevěděl, co jsem se zajímal. A když jsem mu řekl o mém kamarádovi ze skříně, chtěl vědět, jak se jmenuje. Bylo to něco nevinného, jako Petr nebo Patrik. Ale i přesto si pamatuju, jak mu z toho zbledlo obličej. Nakreslil jsem pro něj Petra nebo Patrika a hned další den on a můj strýc tu skříň vynesli z domu a spálili ji. Teprve o několik let později jsem se dozvěděl, že mladší bratr mého táty, tedy můj strýc, měl úplně stejného imaginárního kamaráda. Se stejným jménem, který žil ve stejné starodávné skříni. Údajně po několika měsících těch typických sraček s imaginárním kamarádem začal můj strýc mít příšerné noční můry a nemohl kvůli Petrovi či Patrikovi spát. Došlo to tak daleko, že ho jeho rodiče museli z toho pokoje vystěhovat, dokud se nedal zpátky do pořádku. Před 4 lety jsem žila na obrovském statku, který byl přestavěn do 2 bytů. Ten dům byl znám jako domov starých chlapců a používal se k ubytování chlapců s problematickým chováním, než byl uzavřen kvůli podezření ze zneužívání. V té době jsem žila se svým přítelem a naší 3letou dcerou. Moje ložnice měla velký krb, který byl zabedněn a přemalován, a když jsem přestavovala nábytek, rozhodla jsem se k němu přisunout svoji postel, takže v podstatě fungoval jako její čelo. Tu noc, okolo 1 hodiny ráno, jsem uslyšela drobounký hlas, jak říká: Mami, mami, maminko. Posadila jsem se v posteli, ale nic neviděla. Tak jsem se natáhla přes mého přítele, abych sebrala svoji dceru a dala ji k nám do postele. Stále jsem hmatala všude kolem a stále slyšela ten hlas, ale nemohla ji nahmatat. V tom se zbudil můj přítel, rozsvítil lampičku vedle postele a zeptal se: Co to sakra děláš? Vysvětlila jsem mu, že se Amélie snažila dostat do naší postele a že jsem se pro ní chtěla natáhnout. Nikdo tam nebyl. Moje dcera spala ve svém pokoji. Přišla další noc. Znovu okolo 1 hodiny ráno začal náš pes kňučet na vchodové dveře. Pak přítel vstal, aby ho pustil ven. Znáte ten pocit, když se někdo lehne do postele vedle vás? Kdy se postel na jednom místě prohne a vy cítíte teplo na zádech? To jsem ucítila, takže jsem předpokládala, že už se můj přítel vrátil do postele. Přetočila jsem se, ale on tam nebyl. A já cítila, jak se tlak na prohnutém místě postele uvolnil. Cokoliv, co leželo vedle mě, se v tom okamžiku zvedlo. Další den jsem svoji postel přesunula na druhou stranu místnosti a během dalších 2 let, co jsem v tom domě zůstala, se už nic podobného nestalo. Před pár lety si moji rodiče a bratr vyjeli na dovolenou do zahraničí. A já tak měl na 2 týdny celý dům pro sebe. Byl to ráj. Akorát v noci jsem se necítil zrovna dobře, protože náš dům stojí uprostřed ničeho. Okolo je jen pár sousedů a na ulicích nejsou žádné lampy nebo jiné osvětlení. Takže tedy je až do rána naprostá tma a ticho. Často jsem se díval ven z okna a představoval si, že mě z té tmy někdo sleduje, zatímco já je nemůžu vidět. Nakonec mě paranoia dohnala k tomu, že jsem zatahoval závěsy a pak se cítil jako hlupák, že takhle jen děsím sebe samotného. O pár osamělých dnů později jsem se ráno vzbudil o několik hodin pozdějc, protože mi nezvonil budík. Natáhnul jsem se pro svůj telefon, ale nemohl jsem ho najít. Tak jsem se zvednul a zjistil, že z nějakého důvodu leží na stole na druhé straně místnosti. Samo o sobě na tom nebylo nic tak divného. Měl jsem z toho trochu nepříjemný pocit, protože si nikdy nechodím lehnout bez telefonu. Ale nakonec jsem si řekl, že jsem ho tam asi prostě jen zapomněl a přešlo mě to. Uběhl týden a já telefonem vyfotil něco, co jsem chtěl ukázat kamarádovi. Když v tom jsem si všimnul, že mám v galerii pár fotek nějakých... prostě naprosto náhodných věcí. Přiblížené fotky mojí podlahy, mého povlečení, mých stěn. Zkrátka fotky mého pokoje z úhlu, které vypadají tak špatně,
že z nich člověk skoro nepozná, co na nich je. Znovu mě popadl ten nepříjemný pocit. Ale když vezmu v úvahu, jak ty fotky vypadají, určitě jsem je prostě musel vyfotit omylem. Jakože jsem třeba nechtěně máčkl tlačítko pro vyfocení, zatímco jsem během chůze měl telefon v ruce. Pak jsem si ale všiml, že je mezi těmi fotkami i video. A mě v ten moment bez legrace začal bolet hrudník. I když nevěřím v nadpřirozeno. A vím, že existuje racionální vysvětlení. Je to video mojí postele a mě, jak v ní ležím. Jde tam vidět jen moje předloktí, ale je slyšet, jak pomalu dýchám, jako bych spal. Z úhlu toho videa šlo poznat, že bylo natočeno odněkud z boku mojí postele. Byl jsem na pracovní cestě ze San Francisca do Los Angeles. Poslední den ve městě jsem skončil brzy a tak jsem se vydal na pláž. Po cestě jsem se zastavil u telefonní budky a zavolal na leteckou linku, jestli bych mohl letět pozdějším letadlem, protože jsem z pláže chtěl sledovat západ slunce. Milá paní na lince mi řekla, že je vše zařízeno. Později toho večera dorazím domů a moje žena se může smíchy pomočit. Já věděla, že nejsi mrtvej, opakovala pořád dokola. Později jsem zjistil, že majitelé společnosti, pro kterou jsem pracoval, tedy ti, co koupili letenky k mému původnímu letu, jí volali a říkali jí, jak jim je líto její ztráty. Můj vedoucí brečí a moje žena se směje a říká jim, že nejsem mrtvý. Můj původní let byl ten let z 80. od jihozápadní aerolinky, na kterém se nespokojený pracovník obsluhy zavazadel dostal na palubu s pistolí. To letadlo se zřítilo a schořelo. Všichni na palubě zemřeli. Byl to krásný západ slunce. Maminka mojí ženy v roce 2003 umřela na rakovinu. Potom, co skončil pohřeb, se rodina a přátelé shromáždili v jejím domě na poslední oslavu jejího života. Sešlost se táhla až pozdě do večera a můj syn, který měl v té době 3 roky, už musel jít do postele, tak jsem s ním šel nahoru po schodech tam, kde měl spát. Pokoj, ve kterém má nevlastní matka zemřela, byl v patře na úplném konci chodby, takže šel vidět, když člověk došel na vrchol schodiště. Můj syn a já jsme po schodech vycházeli spolu, zatímco se mě držel za ruku. Těsně předtím, než jsme došli do patra, se ale můj syn zastavil a nehodlal se pohnout z místa, odkud se mohl jen dívat do chodby. Zíral přímo na druhý konec té chodby. Podíval jsem se na něj, pak napříč chodbou na vchod do úplně tmavého pokoje. On prostě jen stál, zíral před sebe a nechtěl se hnout z místa. Tak jsem se ho zeptal. Prcku, jsi v pořádku? A on odpověděl. Tati, to světlo mě děsí. Znovu jsem se podíval tam, kam zíral on, do naprosté tmy. Prcku, ty vidíš světlo? Ano, tati, děsí mě. Okamžitě jsem ho popadl do náruče a šel s ním zpátky dolů. Do dnešního dne mi stojí chloupky na zátylku pokaždé, když si na to vzpomenu. Tohle se stalo mojí kamarádce. Řekla mi o tom asi před rokem. Říkejme jí Minji. Minji táhne na 30 a pracuje jako doučující angličtiny na Jižní Moravě. Jednoho večera, pár let zpátky, doučovala jednoho středoškoláka. Učili se spolu tak pozdě do večera, že už nejezdili žádné autobusy. A protože ten kluk bydlel hodně daleko, zeptal se Minji, jestli by mohl přespat u ní na podlaze. A hned ráno jet prvním autobusem domů. Minji tomu návrhu hodně odporovala, protože pozvat si mladistvého kluka na přespání neznělo jako zrovna dobrý nápad. Ale on žadonil tak moc, že nakonec svolila. Vrátili se tedy do jejího jednopokojového bytu. Ona si vlezla do postele, on se položil na deku na podlaze a oba usnuli.
O pár hodin později, přibližně ve 2 ráno, ten kluk Minji zbudil. Mám strašný hlad, řekl. Pojďme pro nějaké jídlo. Minji otevřela oči a podívala se na něj s nevírou. Jídlo? Teď? Jsou 2 ráno. Jdi si zpátky lehnout. Ale ten student naléhal. Ne, mám příšerný hlad. Dejme si něco hned teď. Řekla mu, že v kuchyni jsou nějaké nudle rámen a že si je klidně může nachystat. Tomu ale nestačilo. Nechce rámen. Ale prý je na konci ulice non-stop restaurace, tak ať jdou tam. Nakonec po několika minutách přemlouvání ten kluk Minji ukecal, aby šla do té restaurace s ním. Vyšli ven z bytu, vydali se ven a jakmile byli na ulici, ten kluk se k Minji otočil a řekl. Nemám hlad. Zbudil jsem se uprostřed noci a podíval se pod tvou postel. Spí pod ní nějaký chlap? Zavolali policii a zjistili, že nějaký bezdomovec žil v Minjině bytě a spal pod její postelí přes 2 měsíce. Ten kluk ho našel jen proto, že spal na zemi a viděl tak přímo pod její postel. Policie toho muže zatkla a naštěstí už se nenaskytly žádné další potíže. Ale tohle je zatím nejděsivější věc, co se stala někomu, koho znám. Moje sestřička se už odmala bojí porcelánových panenek. Hraničí to s fóbií. Říká, že s nimi nedokáže být sama v místnosti. Nesnese pohledy jejich, dle jejího mínění, tak mrtvolných očí. Dokáže je snést jedině, když jsou uložené ve skříni nebo v boxu na hračky. Když byla malá, měla v pokoji 3 takové panenky. Nedávno mi prozradila, že právě tehdy se jich začala bát. Říkala, že se cítila sledovaná a tak jim neustále zakrývala tváře svýma drobnýma rukama nebo jejich tenkými látkovými kloboučky. Ale stejně vždycky přišla chvíle, kdy byly jejich oči odkryté a ona se znovu začala bát. Víte, tohle všechno je tak trochu ironické. Má sestra je totiž slepá. Měla jsem na starost veřejné služby v místní nemocnici. Jednou z mých povinností byla donáška jídelních menů brzy ráno úplně každému pacientovi. Což znamenalo, že jsem musela začít obcházku už okolo 5. nebo 6. hodiny ráno. První podlaží byla jednotka intenzivní péče. Byla pořád docela tma. Vstoupila jsem do místnosti nějaké pacientky. Všechny žaluzie byly zatažené. A tak jediný zdroj světla vycházel z přístrojů, na kterých byla připojená. Nebyla jsem si jistá, jestli je vzhůru nebo ne, tak jsem oznámila svůj příchod a čekala na odpověď. Někdy jsou pacienti neschopni si z menu vybrat jídlo, tak s nimi zůstávám a pomáhám jim. Stála jsem tam pár vteřin a viděla, že má zavřené oči. Myslela jsem si, že ještě spí, tak jsem se vydala ke dveřím z místnosti. Když v tom v půli cesty... Se zády otočenými k ní jsem jí slyšela říct. Ujisti se, že tě nesledují ven z pokoje. Na místě jsem se zastavila a pomalečku se otočila. Její oči byly pořád zavřené. Okamžitě jsem odtamtud vypadla. V té místnosti kromě ní nikdo nebyl. Když jsem ještě byla na střední škole, můj strýc mi občas přispěl pár šupů za hlídání jeho dětí spolu s mojí tetou. Bydleli ve 2patrovém domě u vody. Hezké místo. Jejich děti měly 3 a 6 let. Jednoho dne jsem o nich seděla s telefonem, když jsem uslyšela plakat miminko. S tím, že to musí být jejich 3leté dítě, jsem sešla dolů po schodech, abych se podívala, jestli s tím teta něco dělá. Párkrát jsem na ní zavolala, ale neozvala se. To miminko stále plakalo. Zavolala jsem ještě jednou a když se pořád nikdo neozýval, vydala jsem se po schodech zpátky nahoru,
když v tom jsem svoji tetu uslyšela, jak si venku hraje s oběma svými dětmi. Všechny chloupky na těle se mi v ten moment naježily a já cítila, jak mi běží mráz po zádech. Pomalečku jsem se otočila, sešla zpátky dolů, nasedla do svého auta a odjela. To miminko pořád ještě plakalo, když už jsem za sebou zavírala dveře. O pár let později jsem se opila na rodinné oslavě a řekla o tom strýci. Řekl mi, že on i jeho žena to miminko také slýchali. Ukázalo se, že bývalí majitelé měli dítě, které umřelo na syndrom náhlého úmrtí kojence v jednom pokoji v patře. Strýc je silně věřící katolík a nechal za to dítě odsloužit mši. Řekl mi, že poté už se to nikdy nestalo. Pořád mě ale mrazí, když o tom mluvím. Když moji prarodiče koupili dům pro 10členou rodinu, můj dědeček v patře našel umělou stěnu. Strhnul ji, aby pro rodinu udělal více místa. Za tou stěnou bylo dětské oblečení a hromada hraček, jako kdyby bývalí majitelé z domu odešli ve spěchu. Moje máma mi vyprávěla příběhy o tom, jak seděla ve svém pokoji. Zatímco něco objíždilo stěny kolem ní za zvuku, jako když někdo strhává tapety ze zdí. Když se odstěhovala, zabydlela se tam teta. Ta se zase ráno budila s obrázky, které pověsila na zdi, položenými na hrudníku. Mí bratranci mají také své příběhy o tom, jak uprostřed noci slyšeli kroky vycházející nahoru po schodech, co pak zastavili přímo před dveřmi do jejich pokoje. Ještě pořád se tomu patru v domě vyhýbám, protože tam vždycky zima a pokaždé tam dostanu takový divný pocit. Dokonce i teď, když už jsem dospělý, mívám děsivé sny, co se odehrávají v tom patře. Julia věděla, že byla chytrá. Byla jedno z těch chytrých dětí. Ty, které brzy zjistí, že rodiče nejsou všemocní a vševědoucí. Poprvé si to uvědomila, když se vyděsila. Uslyšela v pokoji zvuk, přicházející spod její postele nebo šatníku. Julia běžela chodbou a plakala. Mami, tati! Co se děje, zlatíčko? Slyšela jsem příšeru. Zaplakala. Čekala, že ji začnou uklidňovat, protočí očima nebo se naštvou. Namísto toho vyskočili a uháněli do jejího pokoje, kde se podívali pod postel. Prohledali šatník a otestovali zámek na okně. Prohledali každý centimetr v pokoji. Julia to pochopila rychle. Věděla, co dělají. Tím, že brali její strach vážně, ukazovali jí, že je v bezpečí a mají ji rádi. Pravděpodobně se to dočetli v nějaké knize, ale Julia se naučila, že má moc. Potom už probouzení rodičů nebylo neobvyklou událostí. Julia křičela, plakala. Rodiče utíkali do pokoje a ona skrývala svůj úsměv za potůčky slz. Ale ani jednou si nestěžovali. Jedné noci už to nemohla vydržet a vyprskla smíchy, když táta spadl zatímco zkoumal stínidlo na lampě, jako by tam nějaká příšera vůbec mohla vlézt. Co je k smíchu? Vy, vždycky mi věříte. Táta nebyl naštvaný, jen se podíval na mámu. Jednou, řekl potichu, jen jednou jsme tvému bratrovi nevěřili. Julia, jejich jediné dítě, nespala té noci dobře. Jela jsem přes léto navštívit svoji mamku. A protože ráda tráví čas v přírodě, rozhodli jsme se vyjet na hodinovou cestu z jejího města k pobřeží. Skončili jsme na bezplatné kempovací ploše na vrcholku skály. Takový obrovský výstupek na pobřežních skaliscích. Odkud jízda zpátky dolů k hlavní silnice zabere takových 25 minut. Tam jsme byli jediné kempující. Po zbytek dne jsme odpočívali, udělali si jídlo a tak dále. Pak nákladák plný chlapů vyjel nahoru na kopec. A začali se bavit s mojí mámou. Nevím, o čem se bavili. V
té době mi to ani nepřišlo podezřelé. A potom odjeli. Později uprostřed noci jsem se zbudila k pohledu na moji mámu, jak vzpřímeně sedí ve stanu. Mám lehké spaní a tak mě zbudilo její zalapání po dechu. Jakmile si všimla, že jsem vzhůru, zakryla mi svou rukou pusu, protože jsem se začala vyptávat, co se děje. Bylo hrobové ticho, když v tom se ozvaly kroky hned vedle stanu. A krytka, pod kterou byl schovaný zip od stanu, se začala hýbat. Naštěstí moje máma rychle zareagovala a velmi hlasitě řekla: Kenny, podej pušku. Kenny je můj táta, i když na tom nezáleží, protože tam s námi ani nebyl. Byli jsme tam jen my holky, jak jsem říkala na začátku. Naštěstí odešli bez toho, aby se nám něco stalo. Bohu dík za moji mámu. Jedna pěkná žena vždy snila o tom, že se stane modelkou. Poté, co dokončila školu, se uplatnila v módním průmyslu jako modelka pro módní časopisy. Jak její úspěch rostl, chodila se fotit i do mnoha exotických zemí. Na jednom focení byla v páru s pěkným modelem. Oba se přitahovali a jedné noci políbili. Brzy se začaly scházet a postupně se zamilovali. Po pár letech se rozhodli, že se vezmou. Po svatbě je každý chválil a říkal jim, že tvoří úžasný pár. Někteří hosté říkali, že když vypadají tak dobře, tak jejich dítě bude jistě překrásné. Zanedlouho žena otěhotněla a oba se těšili, až založí rodinu a společně budou trávit čas. Ale když se dítě narodilo, rodiče byli zděšení. Bylo to to nejošklivější dítě, které kdy kdo viděl. Doktoři a sestřičky neměli slov. Nemohli vydržet dívat se na dítě. Chtělo se jim zvracet, kdykoliv zahlédli znepokojující synovu tvář. Po letech chlapec vyrostl a jeho obličej byl ještě ošklivější. Měl vypouklé oči, nos byl zdeformovaný a kůže kolem úst uhnívala. Když mu byly 3 roky, byl ohyzdný a rodiče ho nechávali schovaného v ložnici. Nikdy mu nedovolili opustit dům a nenechali příbuzné, přátelé a sousedy se na něj podívat. Dobře vypadající pár se styděl, že se jim narodilo dítě s tak odporným a obludným obličejem. Námaha z toho, že mají tak ošklivé dítě, se na nich podepsala. Většinu jejich času trávili hádkami. Byli uvězněni v domě s jejich ohavným synem a žena začala šílet. Pokaždé, když se podívala z okna, viděla děti, jak si spolu radostně hrají a to jí naplnilo odporem. V její pomatené mysli se začaly rozvíjet vražedné záměry. Jednoho dne se otec rozhodl, že tráví moc času uvnitř a že to není pro jeho ženu a syna zdravé. Navrhnul, že by mohli jít k blízkému jezeru na piknik. Toho dne dojeli k jezeru a vybrali si pěkné místo na piknik na kraji útesu. Jejich ošklivý syn potřeboval na záchod. Matka mu řekla, ať to jde udělat přes okraj útesu. Syn došel k okraji a rozepnul si zip. Najednou se matka natáhla a strčila ho z útesu. Otec se zděsil, ale pak si vyměnili podivné pohledy. Vypadalo to, že chápal to, co udělala. Beze slova si zbalili věci a odjeli domů. Konečně se zbavili ošklivého syna. Když se na něj sousedé zeptali, řekli, že po dlouhé nemoci zemřel. O rok později žena zase otěhotněla. Zpočátku se báli, že to bude další ošklivý syn. Ukázalo se, že se báli bezdůvodně, protože když se dítě narodilo, s potěšením zjistili, že je to krásná holčička. Dítě vypadalo přesně jako rodiče. Na rozdíl od prvního dítěte, rodiče holčičku milovali a vychovávali ji. Byli na ní hrdí a ukázali ji všem přátelům a sousedům. Rodina spolu trávila spoustu šťastných let. Čas plynul a holčičce byly skoro 4 roky. Řekla rodičům, že k narozeninám by chtěla jít na projížďku na lodi. Když jí byly 4, rodiče jeli se svou milovanou dcerou k blízkému jezeru. Byl slunečný den a rodiče si pronajeli loď a vypluli po klidných vodách. Když byli uprostřed jezera, holčička řekla: Mami, potřebuju na záchod. Matka pomohla holčičce sundat si kalhoty. Když se ujistila, že se nikdo nedívá, zvedla holčičku a natáhla ji přes okraj lodi, aby mohla na záchod. Holčička se otočila na otce a řekla:
Tentokrát maminku nenechej, aby mě pustila. Přišli jste někdy do pokoje a našli tam upíra? Ne, ne toho pěkného, ale odporné stvoření s kostnatými končetinami a bledou kůží. Toho, který zavrtí, když přijdete jako bestie, která se na vás chystá vrhnout. Toho, který vás nehybní hypnotickýma zapadlýma očima, když sledujete, jak ta ohavná věc vystupuje ze stínů. Bušilo vaše srdce jako o závod, ačkoliv vaše nohy odmítaly běžet? Cítili jste někdy, jak pomalu plyne čas, když stvoření přijde k vám na okamžik mrknutí oka? Třásli jste se strachy, když vám to položilo na hlavu ruku z drápy a druhou na bradu, takže vás to mohlo nahýbat a odhalit váš krk? Kroutili jste se, když vám hrubý, suchý jazyk klouzal po tváři, dolů k vaší čelisti. Klouzal vám po krku a hledal tepnu? Cítili jste ten horký dech, syčení, když to hledalo puls, oběh vedoucí k mozku? Zastavil se jeho jazyk tady, trochu pulzující, jako by si vychutnával ten moment? Zažili jste někdy to vyčerpání, vysávající temnotu, když jste zjistili, že ne všichni upíři se krmí krví, že někteří se krmí vzpomínkami? Tak co? Stalo se vám to? Možná ne, ale nechte mě zopakovat otázku. Přišli jste někdy do pokoje a najednou zapomněli, proč jste tam šli? Internetem kolují různé verze toho, jak video doopravdy vypadá. Proto vám povím takový obecný popis. Začíná to se ženou, která drží v náruči své dítě. Obyčejná idylická scéna. Krmí ho a houpá. Všechno je v pořádku. Dokud není vidět, jak z auta venku před domem, kde se natáčí, nevyskočí dva muži a ženu i s dítětem neodvlečou. Video předsvakne po 4 sekundách ticha a tmy na scénu v lese. Je vidět, že je matka přivázána ke stromu tak, aby měla přímý výhled na odpornou scénu, která se před ní brzy rozvine. Miminko je položeno na stůl a jeden z mužů zakryje výhled kamery žlutým kusem látky, zatímco druhý muž se sklání k ubohému dítěti a začne ho znásilňovat. Je údajně kromě křiků matky a jejího potomka slyšet i smích dvou zvrhlíků, kterým pravděpodobně výčitky svědomí nic neříkají. Po chvíli je látka z kamery sejmuta a je vidět, jak z dítěte oba dva slézají, zatímco miminku teče z pusy krev. Všechna tahle hrůza je zakončena scénou, kdy jeden z mužů bere malého za nohy a bere ho k drtiči dřeva, který je na kraji lesa. A jak už asi tušíte, háže ho dovnitř. Jméno Baby Burger dostalo video samozřejmě po tom, co z mašiny vyšlo a co si ze zbylého masa mužů smažili a snědli. Ruští vědci koncem 40. let udržovali 5 lidí ve stavu bdělosti po dobu 15 dnů pomocí experimentálního stimulantu na bázi plynu. Byli drženi v uzavřeném prostředí, aby pečlivě monitorovali příjem kyslíku tak, aby je plyn nezabil, protože byl při vysoké koncentraci toxický. To bylo před kamerami s uzavřeným okruhem, takže měli pouze mikrofony a 5 palců tlustá skleněná okna, aby je mohli sledovat. V komoře byly zásoby knih, lůžka na spaní, ale bez matrací, tekoucí voda a toaleta a dostatek sušených potravin pro všech 5 na více než měsíc. Testované osoby byly političtí vězni, kteří byli považováni za nepřátele státu během 2. světové války. Všechno bylo v pořádku během prvních 5 dnů. Subjektům bylo falešně slíbeno, že budou osvobozeni, pokud by se podrobili testu a nespali 30 dní. Jejich rozhovory a aktivity byly monitorovány a zaznamenány, že i nadále mluví o stále více traumatických zážitcích z jejich minulosti. A obecně tón jejich rozhovorů po 4 dnech začal nabírat temnější aspekt. Po 5 dnech si vězni začali stěžovat na místo, kde žijí a začali demonstrovat silnou paranoju.
Přestali mluvit mezi sebou a začali střídavě šeptat do mikrofonu a sledovat své odrazy v zrcadlech. Mysleli, že by si získali důvěru vědců tím, že budou donášet na ostatní vězně. Zpočátku vědci předpokládali, že jsou to vedlejší účinky samotného plynu. Po 9 dnech začal jeden ze subjektů křičet. Běhal po celé místnosti a z plných plec křičel po celé 3 hodiny. Pokračoval v pokusech dál křičet, ale kvůli napjatým hlasivkám nemohl nic než jen cípat. Vědci předpokládali, že si protrhl hlasivky. Nejvíce překvapující bylo to, jak na to reagovali ostatní vězni. Nebo spíše, jak nereagovali. Šeptali si něco do mikrofonu, dokud nezačal křičet i druhý vězeň. 2 vězni, kteří nekřičeli, začali vytrhávat stránky z knih, které pak špinili vlastními výkaly a zalepili jimi okna. Křik poté okamžitě ustal. Stejně tak šeptání do mikrofonu. Po uplynutí dalších 3 dnů vědci kontrolovali mikrofony každou hodinu, aby se ujistili, že fungují. Protože si mysleli, že je nemožné, aby z místnosti s 5 lidmi uvnitř nevycházely žádné zvuky. Spotřeba kyslíku v komoře dokazovala, že všech 5 musí být stále naživu. Ve skutečnosti to bylo množství kyslíku, které by 5 lidí spotřebovalo při velmi namáhavém cvičení. Ráno 14. dne se vědci, kteří se obávali, že jsou buď mrtví nebo na pokraji zhroucení, rozhodli použít interkom, aby vyvolali u subjektů reakci. Otevíráme komoru, abychom otestovali, zda mikrofony fungují. Odstupte od dveří a lehněte si na podlahu, nebo budete zastřeleni. Spolupracujte a jednou budete propuštěni. K jejich překvapení uslyšeli klidnou odpověď. Už nechceme být propuštěni. Mezi vědci a vojáky vypukla debata, jak budou postupovat. Nakonec bylo rozhodnuto o otevření komory. Stalo se tak 15. dne o půlnoci. Komora byla vyčištěna od stimulujícího plynu a naplněna čerstvým vzduchem. A okamžitě se z mikrofonů objevily protestující hlasy. 3 různé hlasy začaly prosit a žadonit, aby znovu pustili plyn. Komora byla otevřená a vojáci vešli dovnitř, aby dostali ven testované subjekty. Ti začali křičet hlasitěji než kdy jindy. Stejně tak vojáci, když viděli, co je uvnitř. 4 z 5 subjektů byly stále naživu, ačkoliv se to dalo těžko považovat za živé. Příděly jídla od 5. dne byly netknuté. Na podlaze a v odtoku ležely kusy masa ze stehen a hrudníku mrtvého subjektu, které zablokovaly odtoku prostřed komory. Což mělo za následek nahromadění stojaté vody až do výšky 10 cm. Kolik tekutiny na podlaze tvořila krev, nešlo přesně určit. Všechny 4 žijící testované subjekty měly odtržené velké části svalů a kůže. Zničená tkáň a odkryté kosti na špičkách prstů nasvědčovalo tomu, že si rány způsobily nehty, a ne se zuby, jak si vědci původně mysleli. Bližší vyšetření ran naznačilo, že většina, ne-li všechny, si subjekty způsobily sami. Byly odstraněny břišní orgány pod hrudníkem všech 4 testovaných subjektů. Zatímco srdce, plíce a membrána zůstaly na místě, kůže a většina svalů připevněných k žebrům byla odtržena a odhalovala tak plíce skrze žebra. Všechny krevní cévy a orgány zůstaly neporušené. Byly jen vytažené a položené na podlaze, rozprostřené kolem vykuchaných, ale stále živých těl subjektů. Bylo možné vidět trávicí ústroj všech 4 subjektů, jak tráví potravu. Rychle bylo zřejmé, že to, co tráví, je jejich vlastní maso, které si vytrhali a snědli v průběhu dní. Když se vojáci snažili vyvést subjekty z komory, setkali se s tvrdým odporem. Jeden z vojáků zemřel, když mu jeden ze subjektů roztrhl hrdlo. Další byl vážně zraněn, když mu jiný subjekt ukousl varlata a přetrhl stehenní tepno. Dalších 5 vojáků ztratilo své životy, pokud počítáte ty, kteří spáchali sebevraždu v týdnech následujících po incidentu. V boji se jeden ze 4 živých subjektů protrhl slezenu a okamžitě začal krvácet. Lékaři se ho pokoušeli uklidnit, ale to se ukázalo jako nemožné. Dostal více než 10násobek běžné dávky derivátu morfinu, ale stále bojoval jako bík. Jednomu lékaři zlomil žebra a rameno. Navzdory tomu, že vykrvácel a v žilách měl víc vzduchu než krve, jeho srdce stále silně bylo. Křičel další 3 minuty a snažil se zaútočit na kohokoliv jeho dosahu, opakujíc slovo víc stále znovu a znovu. Jeho hlas byl čím dál slabší a slabší, dokud naprosto utichl. Přežívající 3 testovací subjekty byly znehybněni a převezeni do zdravotnického zařízení. 2 subjekty s neporušenými hlasivkami nepřetržitě prosili o další dávku plynu, aby byli vzhůru.
Pacient s nejvážnějším zraněním byl převezen na jeden operační sál v budově. Při přípravě subjektu k operaci, aby byly jeho orgány umístěny zpět do těla, bylo zjištěno, že byl imunní vůči sedativům, které mu podali. Když bylo připraveno anestetikum, začal se jí navzdory poutům bránit. Dokonce se mu skoro podařilo vytrhnout 4palcový kožený řemínek na jednom zápěstí. Dokonce i přes 200 liber vážícího vojáka, který držel jeho zápěstí. K uspání bylo použito více anestetik, než bylo v dané normě. V okamžiku, kdy se jeho víčka zavřela, jeho srdce se zastavilo. Při pitvě testovaného subjektu bylo zjištěno, že měl v krvi trojnásobně vyšší hladinu kyslíku, než bylo normální. Jeho svaly, které byly stále připojeny k jeho kostře, byly potrhané a měl dohromady 9 zlomených kostí. Většina z nich byla způsobena silou, kterou na ně působily jejich vlastní svaly. Druhý přeživší subjekt měl natolik poškozené hlasivky, že nebyl schopen promluvit, ani nějak vzdorovat proti chirurgickému zákroku. Jen nesouhlasně třásl hlavou, když se k němu dostala anestetika. Subjekt souhlasně kýval hlavou, když se někdo zmínil o operaci bez anestetik. Po celých 6 hodin operace, kdy se lékaři pokoušeli navrátit orgány na svá místa spolu se zbytky masa a kůže, zůstal naprosto v klidu. Vojenský chirurg opakovaně uvedl, že by mělo být lékařsky možné, aby byl pacient stále naživu. Jedna vyděšená sestra, která pomáhala při chirurgickém zákroku, uvedla, že se pacient široce usmíval, kdykoliv navázali oční kontakt. Když operace skončila, subjekt se podíval na chirurga a začal hlasitě pískat. Za předpokladu, že to musí být něco důležitého, chirurg podal pacientovi pero a podložku, aby mohl napsat, co jim chtěl sdělit. Napsal: pokračujte v řezání. U ostatních dvou testovaných subjektů byla podána stejná operace, a to bez anestetik. Přesto musely být podávány paralytika po dobu trvání operace. Lékař zjistil, že je nemožné provést operaci, když se pacienti neustále smáli. Jakmile byli paralyzováni, mohli sledovat pouze přítomné vědce. Paralytika přestala účinkovat za neobvykle krátkou dobu. V okamžiku, kdy mohli mluvit, znovu požádali o stimulační plyn. Vědci se snažili pacientů zeptat, proč se zranili, proč si vyrvali vlastní střeva a proč chtěli znovu dostat plyn. Byla podána pouze jedna odpověď. Musím zůstat vzhůru. Pouta a řemenu všech třech subjektů byla zesílena a byla umístěna zpět do komory, kde čekali na to, jak se rozhodne o jejich osudu. Vědci, kteří čelili nátlaku vojenských dobrodinců za neúspěch stanoveného cíle projektu, uvažovali o eutanázii přeživajících subjektů. Velící důstojník, ex-KGB, místo toho viděl potenciál a chtěl vidět, co by se stalo, kdyby byli pacienti znovu vystaveni účinkům plynu. Vědci silně protestovali, ale nakonec byli nuceni se podřídit. Před uzavřením komory byly subjekty připojeni na monitory EEG a nasazeny vypolstrované pouta, aby je mohli mít nasazeny bez rizika zranění. Překvapivě se všichni tři přestali chovat agresivně v okamžiku, když se dozvěděli, že budou znovu vystaveni plynu. Bylo zřejmé, že v tomto okamžiku všichni tři pacienti vynaložili velké úsilí, aby zůstali při vědomí. Jeden z vězňů, který mohl mluvit, hlasitě pobrukoval. Druhý subjekt i navzdory koženým poutům natahoval nohy celou svou silou. Třetí subjekt držel hlavu nad polštářem a rychle mrkal. Třetí subjekt byl vybrán na připojení k EEG a většina vědců sledovala jeho mozkové vlny. Většinou byly normální, ale někdy vykazovaly rovnou čáru. Vypadalo to, jako by opakovaně prožíval mozkovou smrt, než se vrátil do normálu. Když se všichni soustředili na tenkou čáru, která se pohybovala na monitoru, jen jedna sestra sledovala, jak se jeho oči zavíraly v okamžiku, kdy mu hlava klesla na polštář. Jeho mozkové vlny ukazovaly hluboký spánek. Naposledy ukázalo rovnou čáru předtím, než se jeho srdce zastavilo. Poslední zbývající subjekt, který mohl mluvit, začal křičet, aby byla komora napuštěna plynem. Jeho mozkové vlny ukazovaly stejné hladiny jako u pacienta, který právě zemřel. Velitel dal rozkaz k utěsnění komory s oběma subjekty uvnitř, spolu se třemi vědci. Jeden z vědců okamžitě vytáhl zbraň a střelil velitele mezi oči. Potom obrátil zbraň na subjekt, který byl zticha a i jemu prostřelil hlavu. Ukázal zbraň na zbývající subjekt, který byl stále připoután k posteli tak, jak ho člen lékařské a výzkumné skupiny nechal, než utekl z místnosti. Nebudu tady s těmito věcmi zavřený. Ne s tebou, křičel subjekt připoutaný k posteli. Co si sakra zač? Musím to vědět. Subjekt se usmál.
To si tak snadno zapomněl? Zeptal se a podíval se vědci hluboko do očí. My jsme vy. Jsme šílenství v každém z vás, které prosí o svobodu ve vaší nejhlubší zvířecí mysli. Jsme to, před čím se skrýváš každý večer ve své posteli. Jsme to, co utichne, když jdete do nočního útočiště, kam nemůžeme. Vědec vyděšeně koukal na subjekt. Pak zamířil na srdce subjektu a vystřelil. EEG začalo ukazovat rovnou čáru, potom co pacient naposledy vydechl. Tak blízko svobodě. Tento příběh je o ženě jménem Susan, která se jednoho dne probudila se strašnou bolestí v dolní části těla. Měla pocit, jako by měla průjem, akorát z jiného otvoru. Rychle doběhla do koupelny a začala s boží prací, ale začalo jí to ukrutně bolet. Příšerně. Začala křičet, jako by ji někdo vraždil, a proto pro ní vyděšení sousedé zavolali sanitku. Když si pro ní konečně medici přišli, našli ji v bezvědomí vedle toalety, jak z ní teče cosi hnědozeleného. Okamžitě ji zvedli a snažili se ji naložit na vozíček, ale najednou z ní něco vypadlo. Malý garnát. Jednomu z mediků se udělalo zle a tak se chtěl vyzvracet do toalety. Ale se zděšením zjistil, že je plná malých hnědých garnátů, mrcasících se v záchodové vodě. A pokud si myslíte, že tohle je hnusné, počkejte si, až zjistíte, co všechno k tomuhle vedlo. Susan skonala podle oficiální zprávy kvůli šoku a úrazu hlavy. Když vstala ze záchodu a viděla tu spoušť, šok jí porazil a ona si rozbila hlavu o tvrdou podlahu. Podle všech důkazů to proběhlo takto. Susan si koupila na trhu živého humra, kterého si vzala večer předtím do vany. Jeho ploutev si zasunula do ženských partií a začala mu svítit do očí, aby sebou začal pohybovat. Chudák humr byl ve stresu a nakladl do Susan vajíčka. Údajně měla jistá dáma ještě mít menstruaci, což bylo pro malé garnáty ideální prostředí. Přes noc se vylíhly a zdvojnásobovaly svou velikost každých 10 minut. Tak si představte tu bolest, když porodila skoro 1000 malých garnátů. Když jsem byla mladší, rodiče mi vždycky domlouvali návštěvy, protože jsem nebyla zrovna společenské dítě a neměla jsem moc kamarádů. Tehdy jsem se cítila naštvaně, když to dělali. Nevadilo mi sedět ve svém pokoji, převracet plastovou bednu s hračkami vzhůru nohama a hrát se s těmi nejepičtějšími světelnými meči, jaké jste kdy mohli vidět. Asi bylo trochu divné být stále o samotě. A jako jedináček bych lhala, kdybych vám řekla, že se občas nestalo, že bych si přála, aby tam byl ještě někdo další. Už jenom proto, aby se vesmírné bitvy a pozemní souboje odehrávaly současně. Můj problém však spočíval v tom, že pokud jsem tě dobře neznala, neměla jsem šanci s tebou jakkoliv začít komunikovat. V celku prekérní situace. Takže při zpětném pohledu bylo asi dobře, že jsem byla nucena sedávat v pokojíčkách různých dětí a trapně souhlasit s čímkoliv, co chtěli dělat. Zatímco jsem se potila nad jejich názorem na mě. Teď bych za to byla vděčnější, kdyby nebylo toho jednoho pátku 13. Rodiče chtěli jít ven na večeři a tak mě na večer přenechali svým novým přátelům, kteří měli dítě podobného věku jako já. Proběhly mé obvyklé záchvaty vzteku a prosby, ale s menší vervou než v těch prvních případech. V tuto chvíli už jsem věděla, že si to stejně nerozmyslí. Když jsem tam přišla, ten kluk byl zrovna uprostřed koupání. Rodiče mi řekli, že můžu jít do jeho pokoje a hrát si s jeho hračkami. To skončilo tak, že jsem seděla na židli, měla složené ruce a nudila se v jeho pokoji. Protože moje společenská neobratnost mi nedovolila jen tak bez zeptání sahat na cizí hračky. Držela jsem se přísné zásady dívat se, ale nedotýkat se. Pokušení bylo velké, když jsem viděla na jeho stole sedět natahovacího Armstronga. To byl v té době nejnovější výstřelek. A vypadal úžasně ve všech těch reklamách, které se pouštily na Cartoon Network. Chtěla jsem se přesvědčit, jestli se opravdu dokáže natáhnout na kilometry daleko.
V tu chvíli jsem uslyšela, jak někdo běží směrem k místnosti. Otočila jsem se ke dveřím a objevil se tam kluk, mladší než já. Pozdravil mě a byl celý natěšený a přátelský. Řekl mi, že jeho starší bratr se koupe a zeptal se, jestli se chci na něco podívat. Trochu mě to uklidnilo, abych byla upřímná. Měla jsem ráda děti, které se nezajímaly o to, co mám na srdci a které si mohly jen tak povídat a povídat. Souhlasila jsem, že se podívám na všechno, co mi chtěl ukázat, a tak jsem šla za ním. Zavedl mě do kuchyně, kde byly dveře, které vedly do sklepa. Otevřel je. Sešel do poloviny schodů a jen tak stál a ukazoval na něco, co bylo v rohu místnosti. Slezla jsem k němu dolů a snažila se na to lépe podívat. Zeptala jsem se ho, co to je, ale on na to pořád jen ukazoval a vedl mě k tomu blíž. Myslela jsem si, že to je nějaká hloupá hra nebo tak něco, tak jsem šla rovnou dolů po schodech a přiblížila se k tomu. Viděla jsem jen nějaký zmačkaný hnědý papírový pytel. Vypadalo to, že je dost promočený. Poblíž byly hrábě, tak jsem je vzala a šťouchla do toho, než jsem se rozhodla to otevřít. Po otevření jsem se málem na místě pozvracela. Ten zápach byl sakra příšerný a ještě teď si na něj vzpomínám. Byla to jenom kočka. Byla mrtvá a zřejmě už velice dlouho. Když jsem si všimla, jak jí vyskočila kost pravé ruky, začala jsem na sucho zvracet. Pamatuju si, že se mi ten bráška vysmál a pak prostě utekl. Po této události jsem se hned vrátila do ložnice a tam spatřila již svého kamaráda na hraní. Nemohla jsem přijít na to, co bych tomu klukovi řekla, páč jsem byla dost nervózní. No a tak jsem vyhrkla příběh o té mrtvé kočce, kterou mi jeho bratr právě ukázal. Vzpomínám si, že jsem mu odvyprávěla celou tu situaci a on se na mě jen podíval jako na nějakého blázna. Ale čím dál jsem mluvila, tím více mu křivil obličej. Jakmile jsem dokončila celý příběh, na vteřinu jakoby stuhl a tvářil se zmateně. Pak se ke mně otočil a řekl něco, na co do smrti nezapomenu. Já nemám bratra. Rodiče mě tam už nikdy nevzali a dodnes, kdykoliv se na to vzpomenu, nadávají, že se mi to muselo zdát nebo že si něco špatně pamatuju. Nevycházet na pátek 13. z mého pokoje se stalo jakousi tradicí. O pár let později jsme se z toho města odstěhovali a od té doby uplynulo už 15 let. Já pořád nevím, co se vlastně stalo, ale přísahám, že ten kluk tam opravdu byl. Na svět se narodil tříoký anděl. Jedno oko, které mohlo vidět minulost, druhé, které mohlo vidět současnost a třetí, které mohlo vidět budoucnost. Prvního dne se místní shromáždili, aby se podívali, jak anděl otevře své oko do minulosti. Viděl všechny hrůzy, které jsme vytrpěli a způsobili. Krve prolití, vraždy, plynové sprchy, zbytečné zneužívání a století svárů. Uronil slzu za každou oběť, až prolil tolik slz, že oko zhnilo. Druhého dne se zpráva roznesla do blízkých vesnic a připojili se k místním, aby byli svědky toho, jak anděl otevře své oko do přítomnosti. Viděl války na Blízkém východě, hladomor na jihu, zkaženost a nenasytnost. Jakmile to všechno viděl, zašel si oko, aby už jej nikdy neotevřel. Konečného dne se tisíce lidí shromáždili u bran, aby viděli, jak anděl otevře své oko do budoucnosti. Trvalo jen chvíli, než anděl vykřikl. Napřáhnul ruku a vydloubnul si oko. Nevím, jestli jste s tímto místem obeznámeni, ale lidé, co tu žijí, už o místě pěkných pár týdnů mluví. Nikdo nemůže vědět, co to je. Ale všichni vědí jednu věc, a to, že se ztratilo hodně zvířat. Ptáci taky. Elektrárna na Long Island Sound, místo, kde bývali radci a volavky úplně všude. Už ne. Connecticutské vydavatelství je jen pár bloků od State Street. Ale nepublikovali příběhy o ničem zvláštním. Stejně tak noviny 12. To neznamená, že neslyšeli ty fámy.
Chlápek, s kterým pracuju, Dion Hargrove, zavolal minulý týden do vydavatelství a řekl jim, že něco viděl nad starou Remingtonskou budovou. Remingtonská budova je naproti parku, vedle kterého je Bridgetportská univerzita. Během dne je park překrásný, ale v noci, jako zbytek toho místa, je strašně povrchní. Pokud to Dion viděl v noci, moc o tom nepřemýšlel. Nezůstal a nekoukal se. Ale v 11 hodin, když byl slunečný den, věděl, že to, co vidí, sem nepatří. Zatímco Dion šel, všiml si osoby krčící se u dveří Remingtonské budovy. Nebyl moc blízko, ale přes kovový plot ho bylo vidět. Měl na sobě těžký zelený kabát, přestože byl vzduch vlhký a bylo snad 80 stupňů. V rukou měl kočku a jedl jí. V Bridgeportu je spousta bezdomovců a hodně jich je mentálně nemocných. Pokud si pamatujete příběh z Floridy o bezdomovci, který snědl svého přítele, no tak ten byl původně z Bridgeportu, ale to jsem odbočil. Jak ho Dion sledoval, bezdomovec zabořil obličej do břicha ubohé kočky a vykuchal jí. Potom zhlédl a viděl, že ho Dion sleduje. Pustil kočku a utekl, ale ne předtím, než Dion poznal, co na něm bylo tak strašně špatně. Zaprvé vypadalo to, že má velkou nadváhu. To samotné nestojí za zmínku, ale něco bylo strašně znepokojující na jeho tuku. Hýbal se pod jeho těžkým kabátem, když běžel. Ale ne proto, že běžel. Pohybovalo se to samo. Těsně předtím, než muž zabočil za roh budovy, něco mu spadlo z kabátu. Byl to červeno-šedý kus kůže. Když se otočil, táhlo se to za ním, ale pak se to zvedlo a zmizelo za budovou. Dion nevěděl, co to právě viděl, ale napadlo ho, že by měl zavolat policii. Bridgeportští policisté neměli dobrou pověst. Ale když zvážil, že je to dost blízko univerzitě, napadlo ho, že se ten chlap může pokusit ublížit studentovi. Policisté přijeli a zapsali si jeho prohlášení, ale už od nich nic dalšího neslyšel. Jeho hlášení se neukázalo ve vydavatelství. Dionovo hlášení je popsané nejvíc do detailů, ale není jediné. Ne na dlouho. Lodníci na Long Island Sound si stěžovali, že se jim ničí motory, když projíždějí kolem elektrárny. Místní obyvatelé, kromě ztráty jejich zvířátek, mluví o hlubokém vytí pocházejícím především z okolí elektrárny. Ale někdy se přibližuje k ulicím. A pak je tu David Chung. David byl student na Bridgetportské univerzitě. V srpnu se přestěhoval na kolej a bezpečnostní kamery ho zachytily chodit v areálu školy a po ulici na pláž. Dalšího rána bylo ve vodě nalezeno Davidovo tělo, blízko doku u elektrárny. Vyšetřování trvalo krátce a rozhodli, že se utopil během plavání a zranění způsobila nákladní loď dodávající uhlí elektrárně. Kamarád z policejního oddělení mi řekl, že viděl vory, zasáhnuté nákladními loďmi. David tak nevypadal. Aby to bylo ještě horší, oficiální zpráva nezmiňovala rány. Ty díry. Díry po celém těle, co vypadaly jako vysáté. Spíše než propíchnuté. Ve zprávě také není zmíněný fakt, že Davida nalezli zabaleného v těžkém zeleném kabátu. Ten samý, jaký Dion Hargrove popsal policii. Všichni, kdo si myslíte, že je třeba více vyšetřování, prosím vás, abyste to šířili. Chci, aby lidé věděli, co se tady děje a nenechali násilí zamést pod koberec. Jako jakákoliv jiná městská komunita. Protože vím, že vedle té elektrárny žije něco špatného. Něco, co se z ptáků a koček přesunulo na lidi. A každou noc se třesu. Čekám za zavřenými dveřmi s puškou a slyším to vít. Babička bývala kadeřnice a když jsem začínala řídit, říkávala mi příběhy o Priscille Hudson, aby mě vystrašila k smrti a já respektovala vlakové koleje. Priscilla Hudsonová byla stará paní, která v 60. a 70. letech navštěvovala salon mojí babičky.
Řekla mi, že ta stará paní měla jizvu, která začínala uprostřed její tváře a táhla se přes její oko až do míst, kde začínaly její vlasy. Při pracování na jejím účesu si babička všimla, že se ta jizva táhne téměř až úplně dozadu její hlavy. Musela se zeptat, co se jí stalo. Prý už jí nebavilo čekat, až se zvedne závora. Neslyšela přijíždět vlak, tak jí prostě objela a ten vlak její auto srazil. Ale ona přežila a vyvázla s tou ohavnou jizvou. O rok později babička přijala hovor od její rodiny, která jí informovala, že Priskyla zemřela a že chtějí, aby jí udělala vlasy před pohřbem. Babička souhlasila a když se dostavila, aby jí upravila vlasy, všimla si, že je Priskyla sešitá úplně stejným způsobem, akorát na druhé straně hlavy. Očividně to udělala znovu, ale na podruhé už živá nevyvázla.